Tip Sport Extraliga nabrala v úvodu základní části rychlé tempo a tak se už po čtyřech dnech jde znovu na hokej do chomutovské SD arény. Piráty čeká ve třetím kole souboj s plzeňskou Škodou, s níž budou chtít potvrdit vydařený vstup do sezóny. Ten tým kouče Růžičky podpořil výhrou ve Vítkovicích, za kterou se ohlédneme, než si přiblížíme západočeského protivníka. Piráti vyrazili do Ostravy s jednodenním předstihem, ale do duelu druhého kola nevstoupili podle svých představ. Už v šesté minutě skončil puk za zády brankáře Laca po nešťastném zásahu obránce Kudělky. Úvodní gól duelu byl v přesilové hře připsán Rostislavu Olešovi. Ve 14. minutě zvýšil na 2-0 pro domácí Vítkovice David Květoň, který napřáhl na levé straně krátce po přijetí útočné modré. Chomutovští začali smazávat manko po polovině střetnutí. V čase 33:05 využil přesilovou hru 5-3 Juraj Valach, jehož bombu zastavila až síť v brance. Ve třetím dějství pak Piráti dokonali obrat. Nejprve propadl puk k Petru Koblasovi za obranou Ostravanů a ten překonal Bartošáka. 3,5 minuty před koncem normální hrací doby mířil přesně v početní výhodě Ivan Huml, který rozhodl o výhře Pirátů. Ti si tak premiérové venkovní vítězství sezóny odvezli stejně jako před rokem z Vítkovic a znovu k tomu potřebovali 3 vstřelené góly. Po dvou zápasech má družina Vladimíra Růžičky 6 bodů. Plzeň přišla během letní přestávky o reprezentačního obránce a účastníka letošního světového šampionátu Jakuba Jeřábka, který odešel do Podolsku. V obraně už nenajdeme ani Kristiana Kudroče, jenž posílil rakouský Innsbruck, a Lukáše Chalupu, jenž už nastupuje za Piráty. Ofenzivu pak opustila pětice hráčů. Mário Bližňák posílil Liberec, Erik Hrňa s Jánem Sýkorou jsou v Třinci, Michal Poletín hájí chomutovské barvy a Tomáš Pitule odešel do francouzského Grenoblu. Defenzivu doplnil Petr Čeršňák z Vítkovic, do útoku přivedla Plzeň nového prvoligového rekordmana Davida Stacha či Kultona Yellow Hornas ze Znojma. Návrat ohlásil plzeňský rodák a odchovanec Jakub Korejs. Škoda si duel úvodního kola v Liberci přeložila na 20. září, takže zatím odehrála jediné střetnutí, v němž nestačila doma na Třinec. Na 2 góly Erika Hrni odpověděl až v 56. minutě Miroslav Indrák, jenž překonal hrubce efektně v pádu. Na vyrovnání už však západočeši nedosáhli a tak na první body stále ještě čekají. Oba soupeři mají za sebou 2 konfrontace z přípravy a v obou případech se radovali domácí. V krajské metropoli na soutoku 4 řek vyhrála Plzeň díky 2 zásahům Dominika Kubalíka, k němuž se přidali Tomáš Svoboda a Ondřej Kratěna. Všichni 3 se postarali o obrat skóre, které otevřel závěru prostředního dějství Marek Račuk. O 2 dny později viděla odvetu SD Arena, kde se dařilo Pirátům. Za ty postupně skórovali David Skokan, Tomáš Kudělka, znovu Marek Račuk, Martin Šťovíček a Brad Fleming. Všichni se prosadili v první polovině utkání, na konečných 5-1 z chomutovského pohledu upravil ve 33. minutě opět Dominik Kubalík. V loňské základní části Plzeň pod vrcholky Krušných hor oba zápasy prohrála a inkasovala celkem 11 gólů, což bylo nejvíc ze všech týmů. Po jedné finální přihrávce si v domácích duelech z Plzní připsali v minulém ročníku nejvyšší soutěže ještě Michal Vondrka a Marek Tomica.